už od nepaměti téměř. Ano, je tak to je to velký závazek i pro vás. Je to tak, hele, začínal jsem hospodařit ve 24 letech, takže byl trochu takový i izmaelický na rozvážnosti. Ale seděl jsem to a s otcem jsme chtěli v tom pokračovat. Potom asi po 10 letech jsme si nechali udělat strom života a v tom nám krásně vyšlo, že já jsem vlastně Poláček 10. v řadě a ten rod pochází od roku, nebo začal tam od roku 1665. Takže tím se to pro mě stalo ještě jakoby ten větší závazek. Ale musím podotknout, je tady v České republice daleko jako farby s daleko větší minul jako historii. Jo. Pak vás navštíví zahraniční jakoby návštěva, třeba Američan, a ten vůbec nevěří, že by něco takovýhle mohlo být možný. Takový je český zemědělství. Paní Chaloupku, a vy organizačně nám i povězte, vlastně kam vůbec se dostanou lidé, kteří budou mít právě zájem o návštěvu farmářských slavností, jaká místa jste vybrali a kdy se to vůbec bude konat všechno? Takže my vlastně celý ten letošní ročník, jak už jsem říkala, 5. v řadě, rozjíždíme první letní den, to znamená tuto sobotu, a první návštěvníky pozveme do farmy Zdeňka. Je to v Hustopečích nad Bečvou, je to část, abych to nespletla, část Poruba. A ta farma se specializuje na výrobu sýrů, jogurtu, mléka a mají velice zajímavý široký sortiment. A mají poníky, takže vlastně paní farmářka připravila pro ty rodiny takový poměrně široký program ve spolupráci s námi. Ten program bude začínat v 10 hodin dopoledne, lidé se tam můžou zdržet až do 4. Já si myslím, že tam vydrží úplně v klidu i s malými, i s velkými dětmi. My jsme letos poprvé udělali ty slavnosti trošičku více do těch dovnitř. My se budeme snažit ve všech vypáskovat takový provoz, protože ono to je to potravinářská výroba, není to vždy jednoduché, ale aby opravdu ty lidé viděli, jak ta zvířátka, tak tu techniku, život těch zemědělců, ale třeba taky, jak se dělá takový sýr, jak se dělá jogurt, aby si mohli a můžou si tam ochutnat, přímo jak to chutná, případně si to tam koupit, pakliže budou chtít. A my přímo na té farmě Zdeňka, tak tam bude kulinářská show, že se tam budou moc ty lidi podívat, jak se dělají potraviny. Bude tam cymbálovka, bude tam taneční soubor a budou tam taky poníci a takové podobné věci. Tak a ta další místa ještě v rychlosti, abychom řekli druhý. Právě, tak to takže bylo první 26. Ano. Potom 12.7. jsme na Vysočině, Farma Svoboda v Blažínkách. 16.8. Ekofarma Jezve v Libereckém kraji, to je krásně ekosat s výrobou medu. A 23.8. potom jsme tady u Poláčkových v Holi, to je tady ve středu Českém kraji, jak říká pan Poláček, 20 Severně. Minut od Václavského náměstí, tak to je pro středu Čechy. No a potom ještě se budeme vracet zpátky na Vysočinu do farma rodiny Němcovy. Tak já myslím, že to je krásná akce, protože je dobré vidět, jak vzniká vlastně to, co jíme, jaká je to i těžká práce a náročná potřeba, aby se tomu třeba možná i více lidí rozhodlo věnovat v budoucnu, protože to jídlo potřebujeme zkrátka dobře. Vstáváte ve 4 ráno každý den? Ne. Tak v kolik? Překvapím vás, ale u nás se dojí od 4:30, ale já stávám v 7 hodin, nebo lépe řečeno v 6:30 a v 7 hodin máme takovou jakoby poradu, kde si prostě plánujeme ten den, takhle to řeknu. Takže tak. Já stávám až v 7 hodin. Takže radí se i na farmáři. Já bych ještě řekla, že ty termíny možná bylo to trošičku rychle, najdou všichni určitě na našich webových stránkách. Ministerstva zemědělství. Ano. Výborně. Tak děkujeme pěkně, ať se daří všechno. Na shledanou.